Čas se chýlí k poledni. Letmý pohled k oslnivému slunci nabízí nezvyklé překvapení. Sluneční kotouč částečně mizí za siluetou neviditelného měsíce. Ne, to není jen snová představa. Ve čtvrtek 10. června, po přejeli počasí, nám tento krásný nebeský zjev okoření běžný polední program, a to na celém území Česka i Slovenska. Poznáváte je? To jsou speciální brýle na přímé pozorování slunce a budou se nám hodit. Ve čtvrtek 10. června se dočkáme po více jak 6 letech částečného zatmění slunce, a to na celém území Česka i Slovenska. Je tomu už 6 let, co se nad českým a slovenským územím usmálo slunce ve své nezvyklé podobě při jeho částečném zatmění. Nastalo v březnu roku 2015 a jako úplné jej pozorovali lidé na Faerských ostrovech a na Špicberkách. Zatmění slunce 10. června 2021 bude z úzkého pásu v Kanadě, Grónsku, Rusku pozorovatelné jako nezvyklé prstencové. Měsíc na obloze nezakryje slunce celé, protože bude úhlově menší, a tak šťastnější pozorovatelé nacházející se v daném pásu spatří na pár minut jen velmi oslnivý prstýnek naší mateřské hvězdy. Ale Češi a Slováci nepřijdou zkrátka. Na celé 2 hodiny v kuse jim příroda přichystá podívanou v podobě pěkného částečného zatmění, a to mimořádně vysoko nad obzorem. Je tomu tak. Pás prstencového zatmění bude ležet od centrální Evropy poměrně daleko. Ale jak Česko, tak i Slovensko se budou nacházet v zóně, odkud spatříme až 19% částečné zatmění slunce. A co je nejlepší? Tento úkaz proběhne tak vysoko, jako žádné další zatmění na našem území až do 5. června roku 2179. Jak bude čtvrteční zatmění probíhat? Ono to nebude všude úplně stejné. Přeci jen měsíc a slunce jsou kosmicky poměrně blízké objekty, a tedy i podmínky pro pozorování této stínohry budou pro různá místa na našich územích trošičku odlišné. Stín měsíce se posouvá od západu na východ, a tak první dotyk zatmění spatří západočeši. Úkaz jim začne 35 minut po 11. hodině, kdy se z horního pravého okraje začne do slunečního disku zakusovat silueta tmavého měsíce vnovu. Čím více na východ se budete nacházet, tím později částečné zatmění začne a tím menší zatmění také nastane. Maximum zatmění proběhne velice vysoko, více jak 60 stupňů nad obzorem. Při maximu zatmění měsíc zdánlivě ukousne ze slunečního disku až 19%. Zatmění slunce je parádní podívaná, ale dejte si pozor na to, abyste si nepoškodili zrak. Přeci jenom se díváte slunci, tak říkajíc, přímo do jeho oslnivé tváře. Při pozorování slunce je zapotřebí dodržovat bezpečnostní pravidlo. Jinak hrozí vážné či dokonce trvalé poškození zraku. Takže jak si sluneční zatmění vychutnat bez obav? Sežeňte si speciální brýle na pozorování slunce. Obvykle je zakoupíte na hvězdárnách nebo v internetových obchodech specializovaných na astronomická pozorování. V Česku například ve firmě Supra dalekohledy či dalekohledy Matoušek, na Slovensku v obchodě Astronix. Pokud máte kontakt na nějakého svářeče, postačí vám svářecký filtr stupně 13 nebo vyšší. Je známo, že svářecké kukly s příslušným stupněm filtru už dokáží velmi pěkně a hlavně bezpečně zprostředkovat pohled k částečnému zatmění slunce. Pokud zatmění sledujete dalekohledem, zkontrolujte si, že máte před objektivem nasazený speciální filtr. Takový, jaký například nese značku Astrosolar Bader. Bude-li možné pozorovat z nejbližší hvězdárny, tamní pracovníci už budou přesně vědět, jak vám pozorovací zážitek zprostředkovat naprosto bezpečně. A co když nemáte ani jedno? Částečně zatmělé slunce si můžete promítnout.
Stačí k tomu čtvrtka papíru, do ní vytvořte špendlíkem malý otvor a namiste na světlou plochu na zemi. Ve stínu papíru se vám díky takzvanému dírkovému jevu promítne kýžené zatmění podobně, jako když si promítáte diapozitiv na stěnu. A co si tak zatmění pěkně nafotografovat? I to se nabízí a v mnoha podobách. Ostatně jakýkoliv obrázek, který pořídíte, bude nádhernou vzpomínkou na tento fantastický vesmírný zážitek. Částečné zatmění slunce v pravé poledne a takřka 2 hodiny trvající úkaz, to se bude fotit opravdu snadno. Slunce bude velmi vysoko, a tedy dost jasné na to, abyste mohli vyzkoušet krátké expozice a nejrůznější experimenty, ať už přes zmíněný bezpečný filtr, nebo třeba přes náhlou zítkou oblačnost. Zkusit můžete fotit i mobilem, třeba přes filtr v ruce, anebo dalekohled opatřený filtrem. Pokud disponujete objektivem s větší ohniskovou vzdáleností, postačí jej upevnit na bytelný stativ, opět opatřit filtrem a postupně zaznamenávat jednotlivé fáze zatmění. Především se ale kochejte, opravdu to za to stojí. A pokud se vám to zalíbí, mám pro vás dobrou zprávu. Na další zatmění slunce nebudeme muset čekat dlouhých 6 let. Odehraje se už příští rok, 25. října. Ostatně v následujících letech nás čeká opravdu bohatá zatměňová sezóna. Takže se budu těšit zanedlouho na viděnou příště.